Tlapky připraveny do akce, Ridere, pane. Díky, že jste přiběhli. Stánek pana Portra se odkutálel doprostřed silnice a on uvízl uvnitř. Ale není to silniční stánek. Ten stánek měl být přece pouliční. Jo, přesně tak. Na tuhle misi potřebuju... Chase, vezmeš megafon a kužely a přesměruješ auta, abychom mohli pana Portra zachránit. Chase jde přímo do akce. A Rabla. Ty vezmeš nakladač a vrátíš stánek zpátky na místo. Rabl už se žene. Bezva, odvážné tlapky už se ženou. Tady jsem, Ridere. Hned jsme tam, pane Portre. Chasey? Jdu na to. Uf. Dopravní kužely. Uf. Megafon. Prosím, následujte kužely a jeďte tudy. Díky, Ridere. Za málo, pane Portre. Tak co, Rable? Jedu! Radši je pozbírám, než z nich auta udělají jablečný mošt. Jablečný mošt. Tlapky připraveny do akce, Ridere, pane. Díky, že jste přiběhli. Al, Yumi a Bettina zrovna jeli domů a uvízli na padacím mostě. A ten se zaseknul. Chasey, ty pomocí navijáku zařídíš, aby auto nespadlo do řeky. Marshle, pokusíš se s pomocí žebříku dostat k autu. A Rocky, ty máš nářadí a most opravíš. Odvážné tlapky už se ženou! Jsi rychlý, Rocky. Tohle kolečko má správnou velikost. Jenomže nemá správný počet zubů. Skvělé. Chasey, přitáhni navijak. Tak prosím, správný počet zubů. Ráčna. Jak dlouho ještě, Rocky? Ještě pár minut. Zavolám posilu. Sky, potřebuju zvednout Bettinu. Do oblak a ještě dál. Chasey, a teď síť na bezpečné přistání. Vždyť přistává na druhé straně mostu. Rocky, chop se na vyjáku. Chasey, odvezu tě tam na čtyřkolce. Pozor, Ridere, uprostřed mostu je velká mezera. Ruf! Síť! Už to nedře! Rocky, pomoz Alovi, přitáhni ho navijákem a zároveň ho zajisti. Jasně, Ridere! Díky, že jste nás dostali dolů, tlapková patrolo. Rádo se stalo. Kdykoliv máte problém, stačí... o pomoc. Vítejte na ornitologické soutěži tady v Adventure Bay. Já se k těm úžasným letcům potichonku připlížím a potom je vyfotím. Připravit? Pozor! Teď! Mandelík modrobřichý! Oh, hnízdo! Fotka ptáčat bude rozhodně skvělý úlovek. Aha! A teď pošlu zbytek fotografií paní starostce Goodwayové. Radši zavolám tlapkovou patrolu. Vysím nahoře, odvážné tlapky. Hned vás sundáme, abyste mohl pokračovat v soutěži. Žebřík! Kapitáne Turbote, můžete slézt? Bohužel na něj nedosáhnu. Pomůžu vám. Ptačí maminka taky. Já, hnízdo. My se o to postaráme. Tak pojďte dolů. Rocky, najdi něco, co poslouží jako nové hnízdo. Pro jednoho odpad, pro druhého poklad. To nic, ptáčátka.
Mám pro vás krásné pohodlné hnízdo. Skvělá práce, Rocky. Teď dostaň hnízdo na bezpečné místo. Třeba tam. Drž se, Rocky. Tak, prosím, ptáčátka. Bude se vám tu líbit. Myslím, že to bylo v ptačí řeči. Děkuju. Sluší vám to, paní Margery? Díky, paní starostko. Ale s tou pochodní opatrně. Potřebujeme ji na zapálení ohně, až budeme zahajovat hry. Nechtěla bych uklouznout nebo zakopnout. Paní Margery, jste v pořádku? Je mi fajn, drahá. Kam se poděla pochodeň? A ne. Všichni rychle z parku. Paní starostko, je všechno připravené na zahájení? No, bylo, ale teď ze země vychází kouř. Žádná velká práce neodolá naší tlapce. Děkuji, že jste si pospíšili, patrolo. Co ty na to, Maršle? Nad zemí vůbec nic nehoří, takže to musí být kořeny. Musela to začít ta pochodeň, když spadla do syslí díry. Chasey, podívej se termoskenem. Hoří kořeny. Sky, ty se podíváš zhora, jestli kouř není ještě někde. Křídla! Maršle, Raindre, vidím další kouř. Má pravdu, tamhle je další oheň. Plameny zachytily další kořeny. Podívejte se, vyhání sisly z tunelu. Ty tunely jsou ale všude pod zemí. Takhle dostaneme vodu k požáru. Nejdřív musíme zařídit, aby všichni sisly vyběhly. Máte tady dobroty. Počkej, syslí poplach. Ahoj, prcku, ty nám chceš pomoct porazit požár. Maršle, rychle. Vydržte. Všechen kouř je pryč, Maršle. Po požáru není ani stopa. Výborně, zvládli jste to. Jo! Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane. Podle Carlose a Trakra vyhnal divný zápach zvířátka z jejich domovů. Fuj. Utekla tak rychle, že si jedna opička ublížila. Maršle, vezmeš si lékárničku a musíš jí pomoci. A Sky, pomocí vrtulníku se podíváš z nebe, co ten zápach způsobuje. Odvážné tlapky už se ženou. Vidím Carlose a Trakra. Raidere, Maršle. Jsme tak rádi, že jste tady. Maršle, zkontroluj jí nožku. Röntgen! Nožka bude v pořádku, prcku. Chce to jenom obvaz. Fuj! Hnus! Sky, už jsi zjistila, odkud se ten puch bere? Jsem nad bažinou. A vypadá to, že z té vody vychází spousta zelených bublin. Teda, smrdí pořádně. Výborně, Sky. Maršle, zůstaň s ním. My jedeme k bažině. Ty bubliny jsou bažinný plyn. Někdy totiž staré rostliny a stromy pod vodou schní a vytvoří se smrdutý plyn, který dělá bubliny. Sky, pomocí vrtule vyžeň ty nechutné bubliny z bažiny. Bezvaná, Patrajdre. Smrdutky jsou pryč. No vida, hned to tu líp voní. Chasey, Maršle, už je tu čisto. Odveste zvířátka zpátky do bažin. Provedu, Raidere. Teď můžeme začít fotosafari. A tady jsou přátelé, kteří by se s námi chtěli vyfotit. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu.